Ahoj, já jsem Dýpa a tentokrát bychom se udělali další videjko z Clash Royale, což mě teď hrozně baví, takže já bych jsem si tady zapnul s kámošem. Come on, připoň, yes. A budeme hrát proti čtvrtému levelu a já jsem pátý, což se moc dobře nevidí. Tady si dám svůj oblíbený deck. Olala, olala, olala. My Skeleton Army. A ty vole. Mini dragon. Oh my god. Vidíte to? Oni mají hrozně dobrý. Ty vole. Jsou to kokoti. Kokoti. Ty vole, já se sama dám. Mini pack. Ty vole, já se zabiju. Potom si sem hledám tady toho gianta. To dám sem. Je dobré. Teď na gianta už mám. Ty vole, ale je tady tenhle. Já si musím dát další skeleton army, aby jsme jich měli. Hodně. Ty vole. Oh my god. Já si sem hledám tady to mýho oblíbené. Mimochodem modří jsme my a červení jsou oni. Ty vole, rychlejší jak spí. Ale dělej. Yes, my jim je zničíme. Ty vole, fireball. Yes. My máme 69! Ty vole, to musíme chránit. Ty vole, já jsem tam další mušketýrku. Mini prince na dvojku. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, my jsme dali poslední. V posledních sekundách. Oh my god, my jsme to dali. Ani se tě nedivím, ty vole. Oh my god. Dík. Tohle jsme my dva. Tohle jsou oni. What? A teď bych sem to končil. Takže dneska bylo dobrý videnko. Něco jsem si vydělal. A čus.